kdo zachrání galaxii, když přijde těžká doba? No přeci Strážci galaxie a ABčko. Nezapomeňte si přečíst o Biturongovi, který sází stromy. Světlo přenáší internet neskutečnou rychlostí. Pavouci jsou největší jedlíci na naší planetě. Holky skvěle programují roboty z Lega. Megastavby z legových kostiček jsou tu zas. Nový kreativní seriál Já budovatel oživí města z papíru. My to víme, vy to víte. ABčko je plné těch nejlepších článků, vystřihovánek, komiksů a vtipů. A rovnou dvakrát měsíčně. ABčko je vždycky s vámi.